Někam včera jsem s tou Gabkou na rande. To je ta z základky, ne? Jo, to je dělák, jsem ti o ní psal včera. Jo. No a jak to dopadlo? No kamo, co se stalo? Seděli jsme v čelovně a můžeš si dal skočit. Tak sedím, 20 minut čekám. Tak to jít zkontroluju, že to přišlo takové divné. Tak otevřu hajzu. Ona tam ležela normálně v hovnech zasraná prostě. Jaj! Tak to se taky mi jednou stalo, ale s tatou. S tatou? Bohužel. A se kterým tatou? No, s tím, co máš molky v podpaži. To je ten krotitel tigrů. No to je on, fakt. Já vím který, to je borec, to je borec. Kamo, podívej se na tu kobru. Taková zmija. Hej kamo, o 2 kila, že za ní nezajedeš a nevybereš od ní telefonní číslo. Sáči, hej, pojď si na 3, 4, 5. To už ne, kamo. Ne? 4. Mám jenom tak 4. Dobré. Za ní ty, jo? Yes, si píš. Ahoj kluci, teď vás mi na telefonní číslo. Ahoj. Hej, na rovinu, jo? Mám ale pero. Mám uši jak vagon. Kluci, tak to nevadí, stejně mi dejte vaše telefonní číslo. Takhle, nemám mobil, ale bere Skypey? Jo, mám Skype, můžu si tě tam přidat. Dobře, tak Pimple 002. A já se tam jmenuji Bramborová okurka 638. Bramborová okurka? Ano. Já včera znovu přišla Michála, ne? A řekla mi, že zase těhotná, chápeš? Už podeváte v tomhle měsíci, kámo. Ty vole, to se napustí jak bás na susedovi. No já ne, susedy napustil. Je tak, jo. Co děláš? Je mi celkem zima, kámo. Aha, hej, je mi celkem horko, tak drž mi tu bundu? Chceš? Jo, dobrý. Ať to nedržím v ruce. Dobrá. A ještě mi je pořád zima, no. Ještě je zima? Hej, mě je fakt horko, tak mi dej aj tu druhou asi. Dobře. Tak dík. Už mi je líp. No. Mně už je taky celkem dobře, no. Už mi není takové horko, co? No. Jo, tak víš co, ta zima je zradná. Nechci být nemocný, víš, vykám zkoušky, tak. Hej, proč jsi včera s náma nešel na ten lovčel? Hej kamo, jsem trošku nemehlo, ale včera jsem stavil barák a zapomněl jsem tam dát zdí, tak na mě spadla střecha. Tyjo, a je ti něco? Jako mám jednu modřinu tu, ale jinak se to dá vydržet, víš co? Já. No. Hej, mám strašně, že nedáš mi napít? Hej, tak jo, tak já se napiju a hned ti to nechám. Hej kamo, já už nemám, ale dám ti pak napít, jo? Jaké skurvené díry, jsem se to ocitl do prdele. Ty vole, nevím kde co je, nevím kde mám nic, ukradli mě. Prosím vás, neutravuju vás? Trošičku jo. Mě tady okliděláci 3 kluci, prosím vás, neumíte mi poradit, já jsem se ztratil. Já tady vůbec nejsem zdejší, prosím vás, není tady nějaká vlaková zastávka. Jestli mi dáš čučo, tak ti ukážu letiště. Ale já nemám čučo, mě tady okradli právě 3 kluci, já jsem musel utéct. Prosím vás, aspoň 20 korun na vlak, nebo něco. Jaj, tak víš co, na, tu máš 100 000 a už jsi vláček. Díky šefe, Bůh vám žehnej. Mějte se pěkně, naschle. Tak už jsem na mínusko, vole, třeba takhle, no bum bum a tak a půjde nám to spočítat třeba Evžen. No pane, vstáváme, já vím, že se vám k té tabuli nechce, ale to je prostě osud. Já jsem to úplně viděl, proč zrovna já nevím vůbec nic. Tu máte křídu, ať se vám daří. No, to spočítáme, takhle odečteme tohle. No, takže si myslím, že to bude nějak takhle určitě. A tak, ano. A asi takhle. To trhne výsledek samozřejmě. Tohle. To je strašné, co já tu mám za žáky. No nic, jak to hruza, pane, běžte si sednout, máte za 2. Píčo to rozpušoval, vidíte, mám píčo jiného, ne? Píčo, už mi to leze do hlavy, vole, stará píčo. Píčo, tati, uděláš mi prosím kafe, potřebuji skrnit. Píčo, můj ticho, vole, nebo nás uvidí, kurva. Udělej si kafe a neotrávuj. A můžu? Dovoluješ mi to? Jo, udělej si to, dělej. Máš na to 5 minut. Ještě vodu. Dělej, že jsme tě nepotratili. Jo, to byl sklidnej, to byl strašně klidnej. Já to zamýšlím. Tak. Děkuji, tati. Ty vole, se na to na tebe dívám. Já asi jdu spát. Že ten baby box byl zavřený, kurva. Děkujeme za zhlédnutí dnešního videa a jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Aby toho nebylo pro dnešní video málo, zde máte nějaké nepovedené záběry dnešního natáčení. Ona mi, že si musí odskočit, ne? Jaj. Tak ale... tam byla 2 semi. Hej, ne, už to skoro byla. S tatou? No s tatou, bohužel. Se kterým? No ten, co má 3 oči. Máš 3 oči, kámo. Kluci, tak to nevadí. Stejně mi jdete ty vaše telefonní čísla. Proč jste posílali vás o v p***? Jaká cesta, jakože tu je? Co je? Já natáčím. Já nebudu se dělat pičo 10 sekund, vole. No pane, tak stáváme. Ještě jednou. Já jsem s tím začal, tak ty. No točím, můžeš. Bereš Skype? Já mám nějaká děvka, pičo. Můžeš